Venuše, Země, Mars a další planety byly k vidění během uplynulého víkendu ve Žďáře. Asi desítka studentů ekonomického lycea pod vedením učitele Jiřího Kašíka vytvořila obří model sluneční soustavy, znázorněné v měřítku 1:600 000 000. Země pak měla po přepočtu něco málo přes 2 cm, měsíc kolem 0,5 cm. Lidi jako nemají vůbec představu o tom, jak je vlastně ten vesmír velký, a i když jsme to měli tak, že jsme šli vlastně po té stezce dvojnásobnou rychlostí světla, takže prostě to byly obrovský rozdíly a prostě to byla dálka, než jsme došli nakonec. Takže si myslím, že jako je to rozhodně lepší, než když se to učíme ve škole. Studenti si velikosti a vzdálenosti sami přepočítali podle měřítka, přidali i různé zajímavosti. Planety se rozprostíraly na velké ploše od kulturního domu až za polničku. Cílem bylo nalákat veřejnost na zajímavou, poučnou a ve Žďáře unikátní věc a taky ukázat obchodní školu i jinak než v souvislosti s nedávnými tragickými událostmi.